Deník Moje noviny. Tato konference byla svolána k případu poškození od nového hájení v Bicku. Určitě jste četli tu původní zprávu, k čemu tam došlo, jaká tam byla přibližná škoda. Podařilo se nám do týdne zjistit podezřelé muže, kteří se tohoto činu dopustili. O tom, jak šetření proběhlo dál, předávám slovo komisařce policie Ivetě Benešové. Včerejšího dne, tedy 14. listopadu, jsem obvinila 3 podezřelé muže ve věku 21 až 25 let z trestných činů poškozování cizí věci a výtržnictví. Tito 3 muži vyvraceli u Nového hájení v Lipsku náhrobní kameny, ukopávali nerezové lampičky a vázy a rozbíjeli keramické květináče na hrobech. Mužům za výtržnictví hrozí trest odnětí svobody až na 2 léta a za poškozování cizí věcí těmto mužům hrozí až 1 rok odnětí svobody. Pavel Rosuji, ČTK. Jaký motiv ti 3 muži teda k tomu měli? Je to jenom prostě výtržnictví, nebo tam jsou nějaký jiný motivy? Ne, muži na tomto předtím nebyli domluveni. Vyšlo to prostě spontánně. Přišli do toho od Nového háje, byli podnapilí a vlastně tam došlo k tomu, že ten jeden měl upadnout někde mezi těmi hroby a naštval se a začal ukopávat teda. A to protože si že někdy to bývá nějaký rasový či podobný, ne, nebo ne, nic taky ne, tam ne, není. Sejna právo, můžete, samozřejmě nemůžeme znát a nechceme znát jména těch lidí, ale něco vyšetřit, jestli už byly trestány, nebo jestli jsou to nějaké známé firmy, po případě, jestli se něčeho takového vypustili, to co poprvé. Tak muži nejsou až tak neznámí policii, takového činu se v minulosti nedopustil. Ale byly už vyšetřovány nebo trestány. Ještě poprosím technicky k nějakému trestu, tam u jednoho, jsou za 2 roky, u jednoho roku, to znamená, ta sluta co opět bude 2 roky. Ten holí jsou zpátky případě. Tak za poškozování, která ho zde nejde, jak jsem řekla, a za to vytržnictví až 2 roky. Tak se, jak jste chtěli tu první stopu vlastně? Byla nechali tam nějakou stopu, nebo jaká byla ta indicie, že na první hodinu? Já, takže je to na základě poznatků ze šetření tohoto případu. My kolegové nebo policisté z obvodního oddělení se získali poznatek, který pak byl předán na operativní rozpracování na službu kriminální policie a vyšetřování. Konkrétně, jaký poznatek můžete? To je na český, laický. Poznatek, kdo by to mohl udělat? Mohl. Já bych to udělal, a pak už to je dost na práci operativní. Takže tam byla nějaká spekulace nebo nějaký udáníčko, nebo něco takového? Ne. Deník Moje noviny.